Zdravím všechny moje příznivce. Ukazoval jsem vám, jak se dělají ducháčkové šunkové klobásy. Dneska bych vám chtěl ukázat klobásy trošičku jinak. Měl jsem to štěstí, že jsem dostal zvěřinu, takže dnešní klobásy, respektive zítřejší, budou úplně jiný, než byly ty šunkové. Velký rozdíl bude nejenom v koření, ale v samotném uzení. A to bude takový, řekl bych, nejpodstatnější. Když se podíváme na maso, který tady mám připravený, tak tohleto je zvěřina. Konkrétně se jedná o muflona, ale nechá se nahradit jakýmkoliv vlastně divoce žijícím zvířetem, ať je to jelen nebo prostě cokoliv, prostě se vám poštěstí dostat, protože málo kdo si ho samozřejmě může v té množství koupit. Nechá se použít i koza, když je mladá, mladý beránek, jo, určitě ne starý berán, protože ten už by samozřejmě zaváněl. To samé, co se týká kozy, tak spíš radši kozičku mladou, než kozla starýho. To je samozřejmě, že každému by to asi nevonilo. Já jsem toho muflona namíchal ještě tadyhle s vepřovým bůčkem. Já osobně mám radši, když v takovýchto klobásách, který se budou udít úplně jinak než šunkový, bude dostatek mastného, který vlastně bude prokládat toto libový maso, který jinak i ten bůček má samozřejmě, ale hlavně ta zvěřina. Velký rozdíl v uzení bude ze dvou důvodů. Jednak je to, že prostě nebudou šunkový, nebudou tak libový a nebudou úplně, jakoby, co se týká té konzistence těch samotných klobásy, tak měkký. Budou prostě vysušenější, budou trvanlivější. Největší rozdíl bude v tom, že mám dva druhy masa a každý to maso obsahuje jiný tuk. Záměrně říkám tuk, neříkám sádlo nebo lůj, protože takhle to opravdu je. Zatímco prase nebo vepřový je opravdu sádlo, tak zvěřina sádlo nemá, pokud by to nebylo teda divoký prase, že jo. Má lůj a protože ten lůj má jinou dobu nebo stupeň tavení, nebo jak to mám říct prostě, tak se musí prostě ta klobása dělat daleko opatrnější a nebudeme jí dávat do nějaké vysoké teploty, budu se to snažit udělat co nejpomaleji, aby se to hodně vysušilo, ale zároveň ten tuk a to sádlo to nechalo to maso takový vláčnější, aby to fakt nebyla vyloženě sušenka, ale přesto, aby to bylo hodně sušený. Co se týká koření, protože je to divočina, tak bude to kromě teda soli, protože teda je prostě vždycky sůl, to je jasný, že jo, a ten poměr je pořád stejný jako u těch šunkových klobás a u jakýchkoliv jiný. Je tam 20 gramů na 1 kg. V minulém videu u těch šunkových klobás jsem se přeřekl, řekl jsem 2 gramy, napsal jsem to i do poznámek, takže každý, kdo to chtěl dělat, tak doufám, že si to všimnul. Takže sůl je jasná. Já tam ještě do těch klobás budu přidávat kmín, česnek, ten samozřejmě se musí rozetřít, pepř, trošičku pálivý papriky. Já osobně papriku do klobás moc nedávám, protože mi připadá, že ta paprika potom tu chuť úplně přebíjí veškerého toho masa. Takže ty papriky tam dám fakt jenom jeden pytlíček, ačkoliv tady mám připraveno 16 kg masa. A bude to pálivá paprika, kterou ještě budu míchat samozřejmě s pepřem, přidám trošičku zázvoru. A jednu takovou, protože je to divočina, tak jsem si tady připravil vodu, do které jsem naložil bobkový list. A tuhle tu vodu, ten výluk z toho bobkového listu, tam do toho zamíchám. Není to nic tragického, nebude to tam prostě nějak, aby ten bobkový list tam tu vůni přebíjel, ale prostě jenom takový spíš zpestření, takový obohacení. Takže to je k tomuhle. Co se týká zamíchání, narážení, přípravy střev, tak tohleto všechno najdete v těch šunkových klobásách, takže nemá cenu, abych vás s tím znova zatěžoval.
a další nebo navazovat bude už samotný proces uzení. Kdybych si ještě na něco vzpomněl, co jsem opomněl, tak určitě doplním, ale myslím si, že ty základy jsou tady jasně daný. Tak jsem se dočkal i já a už konečně budu udět ve své vlastní udírně. Ukazovali jsme si, jaký koření dáváme do zvěřinových klobás a dneska přijdeme k samotnému uzení. Udírnu už jsem měl vyhřátou, aby nebyla vlhká, bylo tam přes 100 stupňů, teď už jsem to vyvětral, protože budeme dělat, nebo ty klobásy udět za studena. Chtěl bych vám ukázat, že ta udírna, kterou mám já teď vlastní, už to není kamarádovo, je skoro stejná, dřevěná, s nějakýma škvíjama, bez komína, kvůli ten kous prostě rovnoměrně utíká. Tím komínem prostě pak jde teplo jedním směrem a to je napad. Jedinou změnu, kterou jsem udělal, a to je ohniště. U kamaráda jsme měli ohniště tam, kde jsou dvířka. No. Já jsem to trošku změnil, protože k tomu jsem se musel ohníku vyhýbat, tak mám ohniště jasně takhle z boku. No. Teď budu dávat do udírny klobásy a nechal jsem si tam jenom trošičku žhavýho, jo, aby tam už nebyl žádný oheň, aby prostě bylo jenom žhavý, na který budu pokládat potom tamhle připravený dříví. Udím břízou, je to moje nejoblíbenější dříví na uzení, takže mám si zkušenosti, je to bezvadná věc. Krásný, čistý, bílý dřevo, není smolnatý, takže doufám, že se dílo podaří. Tak teď tam budu do udírny skládat klobásy. Jsem pěkně takhle nahoru. Tak. Potřeba je vždycky pořádně rozprostřít, aby se žádná klobása nedotýkala. Čtvrtá. Rozpostřeme to pěkně. Zavřem. Nám to kleslo úplně dolů a začneme přikládat, ale jenom opatrně, jenom tak, aby nám to prostě kouřilo, my jsme to tam neměli bohýnek, jenom takhle uděláme kouř. Jsem tam to dříví jandal, to v přímém přenosu, to znamená, že může se zdát, že by ten kouř utíkal vedle, ale není to pravda, ale mrkněte, je to tam opravdu pár vteřin, ta udírna musí už být zakouřena, hledajte, jak se kouří, jo, snad to bude vidět na kameře. Jo, že opravdu stačí jenom takhle utržovat ten kouř bez ohně, no. Tak a budu se snažit, aby nám tam teplota byla tak nějakých maximum do 50 stupňů. A jak dlouho to budeme dělat, no, myslím si, že určitě do večera, možná i přes noc až do rána. Uvidíme, jak to půjde. Takže za chvilku se zase vozím. Takže tohle je úplně ideální stav, kdy nám do udírny jde spousta kouře, žádný extrémní teplo.
Víte, že dřeva je tam docela dost, ale ta bříza je fakt jaková, že prostě dává toho kouře hodně, jo. To je to samé, co je třeba bůk, jo. Nebo nějaký ovocní stromy. Krásně to tam do toho jde. Když koukneme na poměr. No, hejda, jsme na nějakých 35 stupních. Mírně máme kouře úplně neskutečně. Tam ani kovása vidět není přes ten kouř. Takže takhle to prostě udržovat. Vidíme už 3,5 hodiny. Eliška si přišla vůbec z buštíka. Tak jsem jí dal udělal vohýnek, dal jsem ho trošku na stranu, aby nám to nelezlo přímo do udírny, ta teplota. Takže asi takhle udělal buštíka. A budeme zase pokračovat pořádně v uzení. Jinak po těch 3,5 hodinách, no, teplota je nějakých 40. To vypadá asi takhle. 3,5 hodinky. Barvička už tam je. Krásně se nám to osušilo. A fakt budeme už jenom teď při této teplotě prostě jenom sušit a sušit. Kouř do toho, že jo, hodně kouře a snad se dílo povede, no. Mělo by. Takže tak. Takže Eliška si udělá ten buštík. Zase přiložíme nějaký polínka, aby tam šlo hodně kouře do udírny. Budeme pokračovat dál. Máme 4 hodiny odpoledne. To znamená, že už udíme 7,5 hodiny. Tady jsem vám chtěl ještě ukázat, protože samozřejmě ten oheň nebo to ohniště nemůžeme udržovat jenom čistě v kouři. Občas to prostě blafne nějakým ohýnkem. To znamená, že dopředu dáváme hezky čerstvý dřevo, který bude hodně kouřit. A tady vzadu si necháváme to žhavý. Jinak samozřejmě, aby to jenom kouřilo a nehořilo, to je prostě holej nesmysl, že jo. I ohýnek dává kouř. A pokud by se nám třeba stalo, že by nám to nějak chytlo hodně a nedej bože, by nám vylítla teplota, tak prostě jednoduše jenom takhle si odhrábneme si to dříví kousek dál od toho průduchu a je vidět, jak krásně ten kouř nám leze do toho trativodu, že jo? Protože samozřejmě teplo stoupá vzhůru a je jasný, že ta udírna funguje jako komín. No, prostě kamna klasický. Takže to jenom, aby jsme si řekli k tomu, že se nemusíme bát, že nám tam nějaký ohýnek vznikne. To prostě je úplně běžná věc. Můžeme si s tím dřívím i pohrát, různě ho otáčet. Jo, to je prostě třeba si to pohlídat. No. Samozřejmě pokud člověk tam naloží a půjde si dát s kamarádem pivo, tak to asi bude špatně, no. Je třeba opravdu si to hlídat a neodcházet odsaď, no. Já jsem v tomhle směru takový poctivec, že u toho prostě jsem od té doby, co začnu udít až do konce. Jsou lidi, kteří už to mají prostě vymakaný, kteří mají naučeno, že prostě přiloží a vydrží jim to určitou dobu, nemusí to hlídat. Já takový borec nejsem a nehledě na to, že stačí, aby zafoukal vítr a najednou z kouře máme plameny velký a teplota tam vylítne a všechno bude špatně. Jo? Takže jak říkám, už hudíme dost dlouho, koukneme tadyhle, no tak je to furt tak nějak udržujem, je tam zhruba tak těch 30 stupňů, jo, ale mezi 30 a 50, nebo mezi 30 a 45 je to stabilně, jo, plus minus 10 stupňů, to samozřejmě až tak velkou roli nehraje. Klobásy vypadají furt stejně, jako jsme se dívali předtím. Akorát samozřejmě přes ten kouř tam toho moc vidět nebude, já půjdu blíž. Jo.
No, jde o to, že ty klobásy prostě jsou furt stejný, jak byly před pár hodinama. Barevní jsou, protože ten kouř už to dokázal, ale jsou po těch pár hodinách, po těch 7-8 hodinách pořád ještě syrový. Jo. Tady jde vidět, že, takový světlý místečko, že se nám prostě klobása dotýkala, takže tam nemohl kouř. Jo. Takže to je prostě třeba občas na tom mrknout, porovnat to, poposadit ty klobásy, aby se nedotýkaly. Jo. Tady je to taky krásně vidět, takže se poposunem. No, trošičku si s tím vyhrát a výsledek se určitě dostaví. No, až bych to stačil ještě také dovnitř, no, je tam tlačka vidět. Je to samý kouř. Za chvilku se mi bude smívat, takže uvidím, jestli ještě nějaký videjko přidám, než bude úplná tma, nebo respektive až bude tma. V každém případě mám v plánu pokračovat celou noc. Snad u toho vydržím. Zima taková velká není, jsou 2 stupně nad nulou. Grůček mám udělaný, jo, takže není co řešit. A jediný problém, který mi tady nastal, což samozřejmě je trošičku jakoby nad, který sem nepatří, že jsem zlomil sekiru. No, to se prostě stane, no. Jo, dělal jsem si, že ze spoda, tady den, když jsem začínal, tak jsem měl takový užší klacíky. Jo. A teď to trošičku kombinuju tenčí s těma tlustejma, protože ty tlustí dávají hodně kouře a ty tenčí klacky zase dávají víc tepla. Takže to se snažím prostě nějak kombinovat, abych to měl prostě tak akorát, jo. Takže na těch špalkách jsem si prostě zlomil sekiru, ale to sem asi nepatří, no. Tak jo, tak já se budu tady u toho snažit vydržet co nejdýl. Uvidíme si za chvilinku. Je skoro 17:30. Tma jak v ranci. A chtěl jsem vám ukázat jednu takovou malou vychytávku. Co se týká držení teploty. Protože je fakt tma, a aspoň třeba co já mám možnost osvětlení, tak jenom takovýhle mizivý. Tak teploměr jsem si nastavil odpoledne za světla takhle, tak jak má být, ale večer za tmy si dám tu 50, kterou nechci přesáhnout, si dám svisle. Tím pádem vím, že i v malém šeru, pokud vidím tmavou rafičku malinko vlevo, že je to všechno v pořádku. Jo? Kdybych ji měl nastavenou tak, jak jsem měl předtím, tak člověk musí furt zkoumat, jo? Jestli prostě ta teplota taková nebo onaká. Takže jsem to udělal takhle. Samozřejmě je na každém na posouzení, jestli mu takováhle rada pomůže nebo nepomůže, to je na vás. Jinak co se týká samotného uzení, vidíte, že ohýnek trošičku hoří. Nevadí to vůbec. Mám ten ohýnek malinko mimo. Ono před chvilkou zafoukalo, takže se to trošičku rozhořelo. Takže to zase můžeme trošičku jakoby slumit, že si s tím pohrajeme, s těma dřevama, kterýma topíme. A ono se nám to zase malinko uhasí. Ale viděli jste, že ten poměr ukazuje furt nějakých 40 stupňů, možná ani ne, takže všechno je v cajku. Jo. Takže takhle si s tím pohraju, ono to hoří málo, na kameře samozřejmě vidíte oheň velký, protože tma a světlo, to je prostě velký rozdíl, nicméně ta teplota je furt v pořádku, jsme teď na 35 stupních, jo, takže žádná tragédie. Co se týká samotných klobás, tak vypadají přibližně stejně jako při minulé návštěvě u dírny. Je na nich krásně teď vidět ten mufloní lůj, jo, že je jako žlutější. Není to jako prostě to vepřové sádlo, to je to prostě úplně splyne, jo, prostě je tam velký prostě rozdíl v tom loji, no. Jo, snad to bude vidět na té kameře, to vlastně posoudím, až to dám do počítače, teď momentálně nevím. Jinak barvička nádherná, kouř nám tam taky jde, i když teď tím, že to se to rozhořelo, tak to
je o malinko méně, ale vůbec to nevadí, je to prostě v pohodě. Jinak, co bych ještě dodal, je to, že v minulém vstupu se vám povídal, že budeme sušit a sušit, několikrát jsem zopakoval. Tím bylo myšleno udit samozřejmě, jo. Protože při samotném tom udění se voda, která v mase je obsažená, odpařuje, takže je to jenom taková slovní říčka, takže úplně mi nechytá za slovo. No, zkusíme se ještě úplně ze spoda na všechny ty tyčky, které tady máme. Jo. Tak a další vstup bude zase za pár hodin. Uvidíme, jak to bude pokračovat, ale myslím si, že nastartováno k úspěchu máme. Jo, to už je vidět teď. Začíná nám druhý den uzení. Přiznám se, že jsem ve 12 hodin v noci to zabalil. Jednak bylo neskutečných minus 6 stupňů. A hlavně už člověk byl unavený a bál jsem se, abych něco nepodělal. Takže jsem klobásy odnosil domů do tepla. Je to jen nepatrná změna, jo? Vidíte 30 stupňů, takže doma je něco kolem 25, takže ty klobásy byly, jako kdyby byly v udírně, akorát samozřejmě bez kouře. Takže dneska budeme pokračovat. Udírnu jsem musel znova vytopit, protože opravdu přes noc to hodně vymrzlo. Naštípal jsem si další dříví a myslím si, že jakmile tenhle ten kolec bude sdělaný, což bude tak do večera, takže bychom to mohli ukončit. Udělal jsem si i takovou prubu, uřízl jsem si kousek klobásy večer, když jsem to dával domů. A byl jsem s tím opravdu moc spokojený. Jo. Jednak to bylo opravdu takový, jak jsem si představoval, což u tohohle člověk nikdy neví, to je jasný. Ale hlavně prostě to koření, který jsem tam dal, tak tam fakt jako má účinek a je to prostě divočina, no. Je to úplně něco jiného než šunkový klobásy nebo cokoliv jiného. Tak vypínám kamerku a zase za čas se ozvu a uvidíme, co se bude dít. Je 3:30, což znamená, že udíme už druhý den s malou přestávkou od půlnoci do rána. Klobásky budu vyndavat, pořád držíme tu teplotu kolem těch 30, 35, 40 stupních. Málo kdy se nám to dostalo k 50, to fakt bylo zcela výjimečně. A jak jsem říkal, už jsme dělali prubu o půlnoci a podle mého názoru už bude hotovo. Klobásy vyndám a prubu bude dělat tady moje dcera Eliška, která to neumí ošidit. Řekne chutná, nechutná. Je to tak? Tak jdeme na to? Jo? Tak jo. Tak já jdu vyndavat. Klobásky vypadají úplně skvěle, to je prostě bomba, tohle to. Už musí chutnat na pohled musí chutnat. To nemá chybu. První hůlka. Další. Těžko odhání slepice. To jsme pro slepice nedělali. Jsem se nějak zmenšil, se tam nebudu šáhnout. Tak, ale to vlastně cvůli. Tak, vezmeme nožejk. Uřízneme. A Eliško bude chutnat. Můžeme se podívat i na ten
tu strukturu té klobásy, když ji naříznu. A takhle to vypadá. Je vidět, že to maso není ani pečený, ani vařený. Prostě je to zasyrová dělaná klobása. Stupně už jsem nám zmiňoval. Prostě je to úplně něco jiného než ty šunkový klobásy. No. Důležitý je, že tady je krásně vidět. Tady máme mufloní lůj, tady vepřový sádlo. Ani jedno, ani druhý není vyteklý, není vyškvařený, protože kdyby jsme to udělili při vysoké teplotě, tak první se nám začne škvařit ten lůj z toho muflona, pak by přišlo na řadu sádlo. Máme to akorát. Ještě jedna důležitá věc, takhle udělanou klobásu nechám ještě doma několik dnů v teple, jak se říká, dosušit. A slepice už potom loukuši. Když to chutná slepicím, tak už to musí chutnat všem. Tak Eliško, pojď udělat košt. Udělat prubu. Ochutnej teda kousíček. A říkej, jestli je chutná nebo ne. Je to pálivý málo. Málo pálivý nebo hodně? Málo. Málo pálivý? To se celý. Tak co? Není to moc pálivý. Není to moc pálivý? Tak je vidět, že jsi ukovaná z pevného poctivého železa. Protože v tomto množství paprika pálivá. Tolik pepře jsme tam dali, tak fakt pálí, ochutnám i já sám. Já pálivý mám rád. A Eška má pravdu, je to pálivý tak akorát. To znamená, že až nám ty klobásy vyschnou doma, tak odpaří se voda, tak potom ta pálivost tam bude daleko větší. Takže opravdu teď, ačkoliv to pálí, ale jenom trošku, tak je to vlastně akorát, protože po vyschnutí té klobásy ta pálivost fakt bude velká. Jo? A to je to, co jsme právě chtěli. U těch šunkových klobás tam to nemělo význam, to byla šunka, šunka nemá být pálivá, že ne, Eliško? Tak, a tohle to je přesně ono, to, co jsme chtěli. Takže super, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak poprosím o like a poprosím i o odběr, protože časem určitě budou přibývat další videa. Mějte se fajn.